Zdravím všechny teda. Díky, že jste přišli na mou přednášku. Budu zde mluvit o projektu Open Map Tiles, o tom, co se vlastně s tím projektem děje, co se událo za poslední 2 roky od té doby, co jsem to zde naposledy představoval. A posléze přejdem k těm nejdůležitějším novinkám, což jsou tematické vrstvy a lokální souřadnicové systémy. Pro ty, kdo ten projekt ještě neznají, Open Map Tiles je open source projekt, respektive je to spíš sada open source nástrojů, které slouží k tvorbě vektorových map. Je to tak, že vlastně vezmeme nebo vezmete vy, kdokoliv budete chtít. Je to dostupné na GitHubu pod mixem BSD a MIT licence. Tak vezmete tyto nástroje, vezmete nějaká data, pravděpodobně OpenStreetMap data, a vytvoříte si z toho vlastní mapu. OpenMapTiles používáme pro MapTiler Cloud, nebo pro tvorbu map pro MapTiler Cloud, o tom budu mluvit posléze. Plus používají to nějaké další open source projekty, případně i větší firmy typu Siemens, Bosch a jiné. Nějak tak jsme odhadovali, kolik lidí asi vidí ty mapy, které jsou vytvořené pomocí OpenMapTiles. Došli jsme k číslu 200 milionů, ale jak říkám, je to odhad, může to být možná i více. Jak celý ten projekt funguje? První se tam definují nějaké vrstvy a atributy. Například jsou to, že chceme vykreslit silnice, cesty, lesy, vodu, další věci. A pak se vezme ten zdroj dat. Jak jsem říkal, je to nezávislé na zdroji dat, takže si to můžete i s vlastními daty vykreslit. Pokud budete používat to Open Map Tiles schéma, tak pak můžete využít i ty předpřipravené mapové styly. A s tímto vlastně pak můžete dál tvořit tu mapu. Ty vlastní data používá například Luxembourg's National Geoportal, což je oficiální geoportál Lucemburska, podobně kartografický ústav Katalonie, Katalánska, a podobný způsob byla inspirace i pro Open Zoomstack od Ordnance Survey, což je vlastně britská ČUZK. Tak, když už máte teda nadefinované ty vrstvy, tak se přechází k samotnému generování těch vektorových dlaždic. My používáme, jak už jsem říkal, OpenStreetMap pro tu základní mapu. Do toho mixujeme ještě Wikidata. Je to právě kvůli těm jazykům, teďka jich podporujeme 63. A ten důvod je v tom, že ve Wikidatech je daleko, daleko řádově víc překladů různých měst, států, všeho možného. Hlavně asi těch měst. A pro nižší zoom levely ještě používáme Nature Earth, kde výhoda je v tom, že ta data nejsou tak roztříštěná, jak v OpenStreetMap. Takže pro ten hezký, když chcete mít ten hezký overlay na těch nízkých zoom levelech, tak se to hodí víc. Tahle ta OpenStreetMap data v PBF formátu vlastně vezmem. Naimportujeme to do databáze, do PostGISu. A pak se to enkóduje a vlastně rozsekává na ty jednotlivé vektorové dlaždice. Celý tady tenhle ten postup, kdybyste si to chtěli dělat sami, bude tam někde odkaz. Vysvětlovali jsme to podrobně na State of the Map 2018 v Miláně. Případně samozřejmě openmaptiles.org, kde je kompletní dokumentace. A když už teda máte, teďka když už máte ty jednotlivé dlaždice vektorové, tak je vhodné je nějakým způsobem nastylovat, říct, že tahle ta silnice má být žlutá a voda má být modrá, lesy zelené a tak dále.
Máme, nebo v repozitáři je několik předpřipravených stylů. Případně je možné si relativně jednoduše modifikovat nebo vytvořit vlastní. A pokud si tam přidáte vlastní data, která budou dodržovat to schéma, tak můžete použít i ty předpřipravené styly. Tak, co se událo od listopadu 2017? Tehdy jsem zde prezentoval, že vydáváme, tehdy to byla 3.7, která podporovala těch strašně moc jazyků. Když tak na to podíváte, tak vlastně ročně vydáme zhruba dvě verze. 3.8 z května 2018, tak ta vylepšila hlavně tu transportation vrstvu. Takže když máte nějaké takové to spaghetti junction, nevím, jak se to říká česky, nějaké mimoúrovňové křížení, kdy jdou silnice přes silnice a mosty přes mosty, tak to se taká krásně vykresluje. Jo, další, ta vodní vrstva, nebo water vrstva, tak tam přibyly takové věci jako mosty, jakože kde máte most a na tom mostě je voda, akvadukty a podobně. 3.9 ta vylepšovala opět tu vodní vrstvu. Přibyla podpora pro vícejazyčné názvy ulic. Tohle to se hodí zejména ve státech, v České republice je to asi jedno, ale ve státech jako je Belgie, Finsko a podobně, kde je více oficiálních jazyků a tím pádem je tam i oficiálně, nebo ulice mají oficiálně více názvů, nebo mají vícejazyčné názvy. A zatím poslední 3.10, ta je z letošního června. Byl tam nějaký problém s chybějícími ostrovy, kde se vlastně změnilo tagování v OSM a tak se na to přišlo, nebo tak se objevil ten problém. To je asi to nejdůležitější, pak další čtyři jazyky, které souvisí hodně s tím, že jsme tak nějak expandovali do Francie. Co je ale daleko důležitější, tak je 3.11, nebo celkově ta budoucnost. 3.11 to je blízká budoucnost, ta je plánována ještě buď to listopad, nebo začátek prosince. Doufáme, že listopad. A souvisí celkově s tou vizí, kterou máme s projektem, a to je zjednodušit přispívání. Z historických důvodů ten projekt je rozházen do hodně repozitářů. Cílem je to nějakým způsobem sjednotit a případně ty repozitáře přesunout tak, aby jich bylo méně, nebo je tak různě zrušit. S tím souvisí ta revize externích repozitářů, dat z Nature Earth a takové téma trochu kontroverzní, vykreslování administrativních hranic. A ne komu patří Krym, anebo jestli je Kašmír indický nebo pákistánský. Chtěli bychom přejít vlastně na to, že v OpenMap Tiles bychom vykreslili obě dvě možnosti a bylo by na uživateli, aby rozhodlo, jestli to zařadí tam, anebo tam. Tady ta sporná území. Pokud byste měli zájem o tyto novinky, tak určitě sledujte náš blog, případně sociální sítě. Zde je Twitter, ale jsme aktivní i na Facebooku, Instagramu, LinkedIn. Takže se nás určitě přihlašte. A celkově ta vize projektu. Chtěli bychom vytvořit nějaké univerzální schéma pro tu různé užití, aby bylo možné vzít to schéma a vytvořit z ní buď to základní mapu, anebo jakoukoliv jinou mapu, kterou si kdokoliv vymyslí. S tím, že ta základní mapa, nebo byla by jedna základní mapa, která by obsahovala ty nejdůležitější informace,
A plus další věci, které by si kdo chtěl udělat, například turistické trasy nebo vedení, třeba elektrické vedení, tak to by šlo do dalších separátních tematických vrstev. Důvody jsou, jak už jsem mluvil o tom dříve, aby se v tom dalo vyznat, aby bylo jednoduché přispívat a taky, aby ta planeta měla nějakou rozumnou velikost. Vlastně už dneska nám chodí nějaké pull requesty na to, abychom přidali tamto nebo ono, za co jsme na jednu stranu rádi, na druhou stranu, když pak provedeme testy, tak zjistíme, že je to vlastnost, kterou využije strašně malé procento lidí, ale zvětší nám to pak tu výslednou mapu celé planety třeba o nějakých 10 giga. Takže v současné době jsme nuceni tady tyto patche odmítat, i když bychom je rádi přijali a řešením je právě přesunout to, no vytvořit tu tematickou vrstvu, která bude v tom externím repozitáři a nebude nějakým způsobem zesložiťovat a tu základní mapu a nebude ji zvětšovat. Tak se už dostávám k těm vlastním vrstvám. Jo, o tom jsem v podstatě už tak nějak mluvil. Existuje už nějaký příklad, jak si vytvořit vlastní lyžařskou mapu. Ten příklad je opět dostupný na GitHubu. A ten podrobný příklad, jak už jsem o něm mluvil, tak je to přednáška ze State of the Map, takže buď to tady tato adresa na YouTube, anebo tam jednoduše zadejte do vyhledávání State of the Map 2018 Open Map Taos a ono vám to už najde. A nějaké příklady něčeho, co už existuje. Tohle to je Open Infrastructure Map, Open Infra Map, jestli znáte, zachytili jste, běželo to před nějakou dobou ve Weekly OSM. To používá právě naše podkladové mapy a nad to si přidává vlastní no, vykresluje si tam ty vlastní body zájmu nebo ty linie vlastně. Jedná se o nějaké elektrické vedení, plynovody a podobně. Dále, na čem pracujeme, tak vlastně další tematickou vrstvu, kterou připravujeme, tak je turistická trasa. Ta by měla být dostupná v cloudu již brzy, a to již brzy asi znamená opravdu snad doufáme brzy. Respektive data už jsou připravená, jde teďka o to je nějakým způsobem hezky nastylovat, připravit ikony, které by k tomu seděly a dávaly smysl a podobně. Problém je, jak to udělat hezky pro celý svět, to jenom tak. A další, ta lyžařská, to plánujeme hnedka po té turistické. Další ještě nejsou moc rozhodnuté, co bude dál. Zřejmě to budou právě ty administrativní hranice, aby si každý mohl zvolit ten svůj pohled na svět. Další téma, o kterém chci mluvit, tak jsou souřadnicové systémy, nebo různé souřadnicové systémy. Nevím, kolik je zde gisáků, nebo kolik se v tom vyzná. Ano, výborně, jeden gisák. Jo, určitě je zde spousta lidí, kteří o tom ví daleko víc než já. Pro ty, kteří neví, o čem je řeč. Problém, před kterým stojíme, je, že Země je kulatá. Kdyby byla plocha, tak je to všechno docela jednoduché. Prostě si to vezmeme ten svět, jak je, placatý a hodíme si to na ten dvojrozměrný monitor nebo na ten papír a je to vyřešené. Takhle musíme nějakým způsobem tu kouli převést na ten dvojrozměrný prostor a dá se to dělat několika způsoby. Ty se liší v tom, jakým způsobem to děláme, ale jednu věc mají společnou a tou společnou věcí je, že všechny jsou špatné. A jde o to, co chcete mít zrovna špatně. Nejznámější příklad, ten Mercator. Jestli jste byli někdy na stránce openstreetmap.org, tak už jste to viděli. Úplně skvělý pro navigaci, má takovou drobnou vadu, když se podíváte třeba na to Grónsko, které je větší než Evropa, tak ve skutečnosti je nějak 2,5x menší zhruba.
Nemluvě o nějakých státech kolem rovníku, Africe, Jižní Americe a podobně. Tento problém řeší Gal Peters. Ten je dobrý právě na zobrazování těch velikostí. Skutečně tady k tohleto má ty velikosti správně. Takže na tohleto je dobrý, na všechno ostatní asi špatný. Existují další různé pokusy, jakým jiným, jak jinak to vykreslit. Co určitě stojí za postřehnutí, nebo o čem budu mluvit dál, tak je právě ten Lambert, což je francouzský národní souřadnicový systém. Dá se to poznat podle toho, že ta Francie je přesně v prostřed celého světa. Dalším tématem jsou totiž národní souřadnicové systémy nebo lokální souřadnicové systémy, protože z historických důvodů mapy často pokrývaly jenom nějaké omezené území a ty souřadnicové systémy řešily, jak toto území vykreslit v co možná nejlepší projekci. Proto vznikaly takové věci, jako je třeba Český Křovák, i když v České republice, nebo čím menší země a čím víc je kompaktnější, tím je to jednodušší. Problém nastává u zemí, jako je třeba Norsko, které je vlastně hodně podlouhlé a ještě jak se táhne k tomu severu, tak tam je problém. V podstatě vypadá podobně jak já, takové jako úzké a vysoké. A kdyby se mě někdo snažil s klasickým merkátorem vykreslit, tak nohy budu mít v pořádku, boky už bych měl takhle a hlavu asi nějakou takovouhle. Tak přesně takhle se chováme k Norsku, když ho vykreslujeme právě pomocí merkátoru. Takže spousta zemí, téměř každá, má vlastní souřadnicový systém. Otázka, jestli mají ty národní souřadnicové systémy ještě smysl v dnešní době nebo ne. Faktem ovšem zůstává, že ty země si to drží z nějakého důvodu a vydávají data právě v nich. Takže když chcete vzít data, oficiální data pro něco v České republice, tak to můžete buď to reprojektovat, což je trochu problematické. Pokud byste to měli jako vládní zakázku, tak to možná bude chtít právě v tom Křovákovi. A i když ne, tak i ta reprojekce je taková docela složitá a ne, možná to nebudete chtít dělat. Proto to, co nabízíme, nebo to, co už máme v cloudu, tak vlastně dodáváme tam, máme tam globální mapu, nebo máme tam mapy v jiných souřadnicových systémech. Máme tam VGS 84 pro celý svět. Pak tam máme Francii v Lambertu, Nizozemsko v Rijksdriehoekstelsel a brzy bude i Křovák. Opět říkám brzy, mělo by to být snad do konce roku, protože do konce roku plánujeme spustit maptower.cz, takže v rámci toho by se to mělo objevit. Nejjednodušší způsob, jakým to použít, tak jít do administrace cloudmaptower.com, tam si vybrat tu danou mapu v tom daném souřadnicovém systému a je tam vlastně i předpřipravený snippet, ukázka toho kódu, kterou stačí skopírovat, vložit do jakéhokoliv prohlížeče, teda do prohlížeče, do jakéhokoliv textového editoru, uložit jako index.html a otevřít. Máte hotovo v podstatě. Používáme OpenLayers 6, která byla vydána před měsícem, dvěma měsíci, měsícem a půl, nějak tak, a která právě hodně zlepšuje tu práci s těmi různými souřadnicovými systémy. Jinak, používáme teda hlavně vektorové dlaždice, takže pro OpenLayers používáme OL Mapbox Style, když se nepletu. Máme i rastrové dlaždice, případně je možné použít XYZ, VMTS, anebo generátor pro statické mapy, nebo APIčko pro generování statických map v jakýmkoliv z těchto souřadnicových systémů.
Tak tady je malá ukázka toho, jak vypadá to VGS 84. To jsem měl teda pro prezentaci na State of the Map v Heidelbergu, proto se to tak zoomuje právě do toho Německa. Když se podíváte, tak tady na tom celém světě je to docela krásně vidět, že to vlastně není čtverec, ale že je to nějak 2:1 zhruba. Když už se to pak hodně zazoomuje na to město, nebo v tento okamžik už v podstatě není poznat, co je tam použito za souřadnicový systém. Takže ta VGS 84, tam uvidíte hlavně ten rozdíl, když se budete dívat na celý svět. Tak, když jsem začal ten MapTower Cloud, tak to je vlastně hlavní odběratel toho Open Map Tiles, nebo to je služba, kterou jsme postavili nad Open Map Tiles. Nabízí nějaké podkladové mapy. Je možné tam použít několik těch předpřipravených mapových stylů, případně si udělat během pár kliků myší vlastní design, nebo změnit si ten design, aby vám pasoval do webové stránky, nebo pro to dané použití. Kromě těch map, které děláme teda z OpenStreetMap, tak nabízíme nějaké satelitní mapy. Teďka na tom se pořád pracuje, přidávají další a další. Je to tak, že máme nějaký medium resolution pro celý svět. Teďka jsme trochu zlepšovali Evropu za použití satelitní snímku z Airbusu, plus když někde do jednotlivých států, když se ženeme, tak přidáváme nějaká open data, takže máme takhle kompletně USA, máme Nizozemsko, máme Dánsko, tam máme nějaký dokonce 10 cm na pixel, nebo nějak tak, hodně dobré rozlišení. V České republice máme takovéhle dobré rozlišení akorát v Praze, protože Praha jediná vlastně otevírá tady tento typ dat, ty letecké snímky. ČUZK zatím ještě pořád neotevřelo a nevím, jestli otevře někdy. Další věc, co máme, tak je 3D terén. Hostujeme geodata. Je možné tam k nám do cloudu nahrát geodata nově i v jakémkoliv souřadnicovém systému, který má EPSG kód ve formátu GeoPackage teda. A pak máme data editor, kdybyste měli nějaký vlastní GeoJSON, tak lze nahrát, pak si s tím různě hrát, přidávat atributy. Případně máme i mobilní apku, takže lze to vzít do terénu pro nějaký sběr vlastních dát, podobně. Tak. Tady už jsou teda obrázky. Tady je ukázáno, jak vlastně jednoduše lze změnit ten mapový styl. Stačí pár kliků a máte úplně jinou mapu. Máme vlastně nějaký pokročilý mapový editor, kde lze přidávat další zdroje dát a lze tam dělat i nějakou magii s tím, že tam přidáváte různé podmínky a podobně. Jo, když se zde projednávaly ty 3D budovy, tak tady je vidět výsledek. Satelitní mapa, tak ta Praha je zrovna taková hezká. Tak. A 3D terén. Jinak služby na MapTower Cloudu jsou zdarma pro osobní použití, takže kdokoliv, udělejte si tam účet, nechceme po vás kreditku, nic. Stačí se jenom zaregistrovat e-mail, heslo, případně přes Gmail. A je to zdarma i pro open source a open data community, takže kdyby nějaký zástupce nějaké open source nebo open data community měl zájem o podkladové mapy, určitě stačí zaregistrovat. Kdyby ty limity, co tam jsou, byly příliš malé, tak jako stačí napsat a to asi jako zvednem.
Tak jo, to už je skoro všechno. Tady jsem ještě přidal jednu stránku. Chtěl jsem se pochlubit, co všechno děláme, protože neděláme jenom to OpenMap Tiles, nebo celkově jenom ty mapy, ale i další věci okolo. Tile Server GL, to je, když máte vlastní data, chcete si je servírovat, tak to je taková jednoduchá volba. OSM Names, tak to je geocoding, který je zajímavý v tom, že vlastně ty data pocházejí z OpenStreetMap, ale když tam hledáte nějaké místo, tak je to rankováno podle toho, jak moc je to dané místo oblíbené na Wikipedii. Takže když tam budete hledat například Praha, tak vám první vyjede hlavní město České republiky, protože to je daleko víc hledané než vesnice na Slovensku nebo nějaké vesnice v USA, které se jmenují stejně. WebGL Earth, to je takový pěkný globus, který běží v prohlížeči. Opět data pro to připravujeme vlastně z OpenStreetMap, takže jestli chcete mít pěkný 3D globus, tak doporučuju. A poslední, co jsem tady přidal, těch projektů je samozřejmě ještě víc, ale do tohoto výběru jsem ještě přidal EPSG.io, což je databáze všech těch různých souřadnicových systémů. Tak jo, to je asi vše. Děkuji za pozornost a budu se těšit na otázky. Pokud jsou... Já bych se teda zeptal, já o tom nesam. Mm-hmm. Ale ten váš server má ten hosting, takže já se tam můžu nagenerovat třeba i nějaký ty dlaždice a on mi je bude jako poskytovat pro nějaký klienty, nebo to bych si musel pustit ten vlastní server, jak jste měl na té dalšení? Nahrajete, jo. Je možné si tam nahrát vlastní data, už teda dlaždice, jo, dlaždice, a máme i software vlastně, který převádí klasická data na dlaždice. Jmenuje se to MapTiler Desktop. To by všechno dokázal dělat ten MapTiler pro to. Jo, existuje software jménem MapTiler Desktop, jo, MapTiler, no, Desktop řekněme. A pak máme ještě nějaké verze, pokud bych byl opravdu hodně, nějaké třeba jako gigabajty, terabajty dat, tak to taky dokáže zpracovat. A ten MapTiler Desktop dokáže vzít vlastně klasický obrázek, georeferencovat ho a udělat z něho dlaždice, případně vzít nějaká vektorová data a udělat z nich vektorové dlaždice. A teďka je to možné nahrát právě na ten MapTiler Cloud a tam dostanete vlastně klasickou mapu, kterou můžete... Já se zeptám jinak, jo? Mám takovou představu, kterou určitě nikdy nezrealizuju, už jenom protože mě napadlo zrovna teď. Jo. Pohodě. Chtěl bych udělat nějakou hru, která se odehrává v reálném terénu, ale s naprosto fiktivníma budovama a objektama. Jo. Tohle by mohlo být hostovaný tam u vás, jo, a ti hráči by mohli na telefonu třeba jo, procházet. Jo, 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 určitě. Já se chci zeptat, jak často třeba, když mluvil o té turistické mapě, jak často tam ty data aktualizujete, nebo jak to máte v plánu, nebo klidně i v té obecné topografické? V té obecné topografické, jo, teďka jsme trochu zpomalili, měli jsme to co týden, teďka jsme zpomalili, je to zhruba co měsíc. S tím, že teda, jo, je to tak, že vlastně vezmou se data, ty se nějakým způsobem nějaký čas se zpracovávají, pak tam děláme nějaké quality check a pak se to teda nasazujeme. Takže když se teďka udělá nějaká změna, tak se to může projevit třeba za měsíc a půl v naší mapě. Ale jo, děláme to zhruba jednou za měsíc, tady ty updaty, nebo updatujeme tu mapu zhruba tak nějak. Pro ty další vrstvy netuším, jaký je plán. Předpokládám, že to samé, ale nechci nic slibovat. Někdo něco? Já se tam, to je nasaditelný jenom s Open Layers nebo i s Leafletem? Jakože naše mapy obecně? No. Jo, obecně podporujeme v podstatě s čímkoliv. Open Layers, Leaflet, Mapbox, GL.js. Problém je akorát u těch jiných souřadnicových systémů, který Leaflet neumí. Jo, ale klasické mapy, jo, jsou tam code snippety, nebo
ukázky kódu pro tady tyhle tři. Vlastně ještě pro Cesium je tam ukázka, takže čtyři, co takhle podporujeme přímo v tom MapTar Cloudu Plus, lze to použít kdekoliv jinde. Lze to použít třeba v mobilních SDKčkách. Jo, jo. Tak jo, jestli je to všechno, tak děkuji za pozornost.